dneska epický souboj v kreslení. Ten, kdo prohraje, jde do vězení. Kdo umí líp kreslit, zjistíš dnes. Luigi mě dnes vystřelí až do nebes. Typni, kdo umí líp kreslit. Takže smrde, jsi připravený. Nechápu, jak jsi mě mohl vyzvat na takový souboj. Matko, proč jsem tady ta kytičková klece? No tak protože říkáš, že jsi prej umělec, tak jsem tě dal do takové umělecké klece, teda s kytičkama. Takže ty si tu fakt chceš rozdat v kreslení. Hele, já umím kreslit docela pěkně, smrade. No, tačku, ale fanoušci ještě neviděli, co dokážu já, to uvidíte. No dobře teda, já. Ten, kdo prohraje, tak zítra bude chodit se staženýma kalhotama. Malička, kalhoty nemám. No dobře, tak ten, kdo prohraje, tak bude zavřený 24 hodin ve sklepě. Ach jo, no dobře teda, tak teda platí. Dobře, tak jdeme do toho. Takže taťko, ty si to chceš rozdat? Jedna ve jedna? Přesně tak, smrade. Hele, kdo z nás bude víckrát na prvním místě? Tahle hra je strašně zráda. A samozřejmě se tady kreslí. A do komentářů nám napište, kdo je lepší kreslíř. A samozřejmě to budeme hodnotit podle toho, kdo bude mít lepší místa. Taťko, to už je taťko, jasný, že jo? No počkej, smrade. Nějaký plešinger, nějaký mají, co se nám tady napojilo. No to bude paráda. Taťko, já si hezky zahřeju prstíky, jdem na to. Taťko, můžu, já jsem ten nejlepší fotbalista, já jsem Ronaldo. Ty seš možná tak sumo zápasník, ale prosím tě, vypadlo to. Já jsem ten čutálec, ale běž ode mě, ty mají co jednou tady kulatý. Tak díme jo, už běžíme s kým ráno. Kam už máme jenom 7 sekund. Taťko, teď tě předbíhám. Jak to, že seš rychlejší než já? Jsem lepší sportovec. Jaj, skoro jsem to zavěsil. Ještě bych chtěl říct, že ta hra je fakt hodně postižená, že si tady nevyhrává ten, kdo nejlíp kreslí, jo. Třeba tady kreslí snídaní. Kámo, co je tohle za snídaní? Tady aspoň je toustík, normálně talíř, všechno. Ale tohle, jako sorry kámo, ale tady jsme se trošku spletli, ne? A, takže máme kreslit monstrum. Tati, tak to já dokreslím tebe. Jdeme na to. Zmlkni, ti ukážu, jak vypadá monstrum. Tak podle mě monstrum je určitě zelený. Takže dáme si nějakou zelenou barvu. Máme 2,5 minuty. Tak, uděláme takovýho jako blivaj, zachápeš, jo? Jakýho rozteklý, jo? Tati, to kreslíš mě? Ale ne, jakože rozteklej, ty jsi taky jako rozteklej, tlustej, jo? Ale tohle je fakt jako zrůda. No počkej, tátko, už na tom taky pracuju, tak? No jen počkej, já už tady takhle kreslím. Jedna ruka, prostě takový jako děsivý to bude monstrum. Tady bude druhá ruka. Napište mi do komentářů, kdo je určitě lepší kreslíř. No tátko, to se bude dít, já kreslej hodně dobře. No to chci teda vidět, kámo. Tady jedna noha, tady je druhá noha. Tohle by bylo, tady prostě bude jako takhle tlama, jo? Pískový žlutý oči, tady je jedno oko. Zatím to vypadá fakt hnusně, ale já to dodělám. No to jsem zvědavý, tatko, mě to jde docela dobře. Co, ty si jako myslíš, že budeš lepší než já? Tak, takový jako prasečí bouchalovitej nos. Co? A nic, kámo, tak, dobrý. Hodíme tady jaký očka? Je to vypadá docela dobře. Teď hodíme tlamu, jo? Otevřená hnusná chlebárna, která bude červeně vybarvená. No tak já jsem teda zvědavý, pak budem typovat čeči, jo? No klidně, ale dobře, čumr je, co jsem nakreslil. Musí to být fakt děsivý monstrum. Tati, máš poslední minutku a já už to nedělávám. No jasně, vtipky to určitě, prosím tě. Tak, dáme hnědou. Musíme mu dát nějaký hnusný takový jako šarný obočí, takhle. Tati, vybarvuješ to? Jako nevybarvuju, ale jdeme na to, jo. A ještě rychle to ještě vybarvíme, nevím, jestli to stínu. Dáme si větší tloušťku, tak a jdem to prostě rychle vybarvit. Mám 30 sekund, já to chci celý dodělat, kámo. Tak, ať je to fakt úplně kompletní a dostanu nejvíc bodů. Tati, víš, že to vždycky vyhrávají ti nejhorší. Jo, protože tahle hra je fakt zabugovaná, kámo, já to nechápu. Dobarvíme to. Tati, ty to stíneš dobarvit? Jo, asi jo, i když, ježiš, kámo, tohle se mi nepovedlo a nevím, jestli to stíhnu opravit. 8 sekund, ježiši, tak, jda. Dobrý, jak jsem to jako úplně nestihl dobarvit tu obludu, ale stejně vypadá hezky. No to, tačko, to je pěkný. Jo, si sorry, ale to je jako docela pěkný duchec, jo, já mu dám 4 body, protože to je fakt mega pěkný. Tati, tak to bude dobrá konkurence. Tohle je moje. Luže, si doufám, že mi tam dáváš 5 bodů. A jasně, tačko, jo. Švejde, kolik jsi mi dal? Uhu. Tačko, tohle jsem nakreslil já. Smrdě. Hele, dám ti 2 body. Je, já jsem to nestihl. Ježíš, co je tohle? Jako vypadá to jak zrůda, tak tomu dám 1 bodík. Jako sorry, kámo. Za mě nejistší asi ten duch, jako. Bylo to nejjednodušší, ale bylo to fakt pěkný. Já myslím, že vyhraje. To je Mike Wazowski, ne? Přece, příště neke se ro, dávám 3 body. Jsou tačko, ty znám víc, než to moje. Dobrý. Vítězem se stává. Yes, Luigi, si je to tady. Počkej, mě jako přeskočil ten Mike Wazowski, já si srandu. Jako ten duch, dobrý, i když teda, když se na to koukám, nevím, no. Tačko, já jsem poslední.
Ježíš, cože? Ale já jsem třetí jako. Kamu, tak jsem to možná nestihl dobarvit, no. Takže zatím je to 1-0 s Bradem. Vždycky si budeme počítat body, jo. Kdo je víš, dostává bodík. Takže 1-0 pro mě. No jen počkej, tačko. Já, to mě zajímá, fanoušci, kdo z nás bude lepší. No počkej, teď si to naprokřupnul prostě ode mě. Hele, teďka se tady připojil nějaký lišák. Začátečník, já jsem taky. Tak další máme motýla, jo. Takže začneme nějakou žlutou barvičkou. Tady máme palici. To je dobře, jako se to pustím, jo, budu spěchat, abych to udělal pěkný. Trejně mě neporazíš, Svrané, to už vím teďka. Motýl má totiž tykadla, takže přidáme tady jedno tykadlo. Tak, druhý tykadlo. Tačko, ty až ať tykadlo, kdy detaily. Hele, neposlouchej. Teď tu nejdůležitější, čím se vždycky motýly chlubí, a to jsou tady ty křídla. Vám, že to bude vypadat dobře, kámo, tady jako polovina. Tady bude druhá půlka. Tak, jako půlka křídla, ne půlka zadku. Já jsem si právě říkal, tačko, co tam vyvádíš. No, no, tohle bude fakt pěkný motýlaj. Fakt to musíme jako zrychlit, takže dám fakt velkou tloušťku, tak? Tloušťku jako tlustej bude? Ježišmarja, neposlouchej mě. Jsem zvědavý na tvůj výtvor, předtím jsi byl poslední. Já vím. Vyplníme tu červenou, máme minutu ještě, takže si teďka pospíším, jo? Spojíme ty křídla takhle nějak prostě. Tačko, no teda nevím, jak to tvoje bude vypadat, ale já jsem s tím zatím spokojený. O, to chci teda vidět. Tak, uděláme mu tady takový teďka věcičky, jo? Ale to vždycky mají prostě. No to myslím, že to vyhraju, mám to hodně pěkný. Jo, tak to chci vidět, protože já si s tím fakt dávám, kámo, záleže. Tak, tak, tak. Ještě bych mu mohl dát rychle obličej, doufám, že to stínu. Co? Ty mu budeš dát obličej? No jasně, tak aby to vypadalo líp, jo. Takhle, kámo, dělej. No, spusa. Hej, už si, já myslím, že je dobrý. Tačko, tak tohle jako. Ale sorry, ale dávám dva body, jo. Jako vypadá to aspoň jako moty, ale tohle udělal za 2 sekundy, my jsme se s tím vyhrávali. Přesně. To je moje! Co to je tvoje? To vypadá dobře náhodou. No to nevím teda. Smrde, kolik jsme tam dál? No řeknu. Co je tohle? To vypadá úplně jak nějaký hovno. Sorry, kámo, ale tohle patří do záchodu a ne na pole. Tohle by určitě nevzletilo. Ty kráso. Jako je to hrozně narychlo udělaný, já tomu dám taky 2 body, doufám, že to není tvoje. O, na ně. Tohle zase vypadá docela cool, že jo? Ona tam má úplně nějaký jiný štětec. Dávám 3 body. Co to je, kámo? To je Luigi, ne? Ano, to nejsem já. To seš ty, kámo, čekujte to. Normálně lítací Luigi. Tohle je moje. Ty krásu, ale jako Luigi, to je docela pěkný. Dávám 4 body, určitě lepší než ten lítací špekoun. Viděli jste lítacího Luigi, jo? Normálně jak vzlítal. Ten spojený něco mezi včelou a motýlem. Dávám 2 body, kámo, kdo to zvítězí, to mě zajímá. Co? No, tačko. A zas to vyhrála ta Borka. Vždyť to je úplně simple a to druhý místo. Jako jsem aspoň čtvrtý, ale kámo, to není možný. Radši jedna, jedna. Tak, máme nakreslit berušku. Začneme určitě červenou. Uděláme tady prostě. No, tak ona je taková kulatá, že jo? Je to beruška 7tečná, takže by měla mít 7 teček. Kdo tam bude mít míst než 7 teček, tak to má špatně. Dáme nějakou takovou jako nahnědlou hlavu. Tak, hlava bude tohle. Tačko, mě to docela jde, to jste brali ve škole, jak vypadá. No, tak jestli to budeš mít hnusný, tak tě nechám zase vyhodit. Tačko, to nedělá, já tam chodím. No, dobře, nerad tam chodím, ale co? 1 noha, tady bude 2. noha, 3. kolik má beruška noh? No nevím. No, hlavně, že chodíš do té školy, úplně k ničemu. Tak, 1 anténa, 2. tady bude mít třeba 1 tečku, já nevím, jestli se mi tam kámo vejde 7, jo, tady bude takhle 2. Tady 3. tečka, 4. 5. super, teďka mu tam dáme nějakou tlamu, prostě pusa, tady bude takhle nos. Prostě, já už to dodělávám. Co? Tak jedno oko, druhý oko. Ale dobrý, nevypadá to zase tak špatně, kámo. Já ji udělám úplně cute, jo. Já tady dám normálně nějaké růžové tvářičky, že to je roztomilá beruška. Tady dám ještě sluníčko. Prostě takhle to je docela hodně už, ne? No jo, to víš, Smrade, chci to vyhrát, takže si s tím pěkně vyhraju. No jo, prostě travičku, že jo. To jsem nečekal, že s tím budeš až tak vyhrávat. A já si myslím, že oni to stejně neocenějí. Tak dáme modrý mráček, když modrý není. To je normálně úplně dílo. Tak, a já už to mám taky. Ale moje to určitě vyhraje. Ty krávo, hele, jakože dobrý, takový umělecký, ne? Taky si myslím, že to není špatný. A já tomu dám jenom 2 body, protože my to máme hezčí. Koukej si na tohle, co na to říkáš? Tačko, to je tvoje, mám tak jako dobrý. Kolik jsi tam dal bodů? No řeknu. Ach, počkej, Smrade. Hele, tohle vypadá docela cool náhodou. No, že to je můj.
Tak jo, ti dám 5 bodů, to je pěkný, to možná ještě jistší než moje. Co to je, kámo? To je nějaká stonožka, smíchaná s želvou a ještě s kočkou, ne, sorry, ale jedna hvězda. Tohle je úplně nějaký divný, jako. Ještě normálně potáhla ponožkou. Kámo, sorry, ale tohle není přece beruška, ne? Tak já myslím, že to mám vyhraný, ne? Zatím to tak vypadá. No, ježišmarja. O, tady je normálně beruška na listu. Ale to rozhodně nemůže vyhrát. Jako dám 3 body, jo, ale sorry. Hele, jabko. Tady někdo neumí kreslit berušku, teď to je normálně granát. Vůbec tak vyhraj tady ten, protože tohle hra fakt jako to je divná. Tak a schválně, hoši. Vítězem se stává, jsem trošku nervózní. O, hoši, je to úplně přesně, jak jsme chtěli. Tačko, já jsem vítěz. A já jsem druhý a třetí je hákovej křiž, tak dobrý nakonec. No, tak to je super. Takže 2-1 pro Luigiho. Kámo, já teda nevím, Luigi, ale jsem to měl hezčí a to je kvůli tomu, že jsem ti dal 5 bodů. No jo, no. A byl to jenom o 1 bod, takže ty si bys tak smrady dal méně bodů a proto jsi vyhrál. Já jsem ti dal 3 totiž. Takže ty jsi vyhrál kvůli tomu, ty smrady. Ježišmarja, že ušetřím. Kámo, nemám být na něj hodný, já to říkám pořád, že se to nevyplatí. Tak, teď máme nakreslit brouka. Tačko, tak to můžu nakreslit třeba perušku. To bys byl docela chytrý, no. Schválně, jak se vám bude líbit můj brouček. No, jak se vám bude líbit můj brouček. Hele, ty zmrkni, ty už dneska nebudeš mluvit z toho, jak jsi mě hezky podvedl. Ach, promiň, tačko. Co si pamatuju, tak brouk si myslím, že má jako víc noh, ne? Jo, ten má tak 6. Teď to budeš mít hodně dobrý, že? Teďka jako si mě tady chceš líst do zadku, pozdě. Zničím tě. Si nemyslíš, že nepoznám, co kreslíš, že to je vždycky jak děcko z první třídy. No, to je možná tím, že chodím do první. Co jako? Teďka uděláme jenom nějakou pěknou hlavou, kámo, tohle mám vyhraný, to už jasný. No, to tě by se snadivil, mně se to docela taky vydařilo, hezky si s tím maluju. Jo, jednu vidíš, jedno tykadlo, tady dáme druhý, jako je to jen tak, jo, kámo, ale bude to hustý, bude to dost hustý, tohle bude můj nejpovedenější obrázek, jestli to teda stínu klasicky, tady dám prostě zuby takhle, obočí. Kámo, to vypadá dobře, Luigi. Uděláme mu ještě břicho, ono má takový jako vrubkovatý vždycky. Tady ty detaily, že jo. Jako já jsem s tím broukem spokojený. To chci teda vidět. Napište mi to do komentářů, to je pěkný brouk náhodou. Dívej, normálně tykadla, 6 noh, úplně krásné, ještě cute. Error? Kámo, tak ty seš moc. Jej, dívej se. Luigi, doufám, že tomu dáš hodně bodů. No, jako je to pěkný, no. Smrady, to je moje. Hele, to je kudlanka nábožná, tam vždycky žere ty svý manžely. Hele, dáme 3 body, za mě to je docela dobrý. Error, protože Buk je aj error, aha. Sorry, kámo, ale tak to jako ne, že jo, my jsme chtěli brouka, teda myslím. Co to je, kámo? To seš ty? Co zmlkni, to seš bez takty. To je nějaký plavec normálně, plavecký brejle, hustý. Junglesová máma je top. Kámo, docela pěkný, dám ti 3 body. No, jsem si chtěl šplnout. Tak, a už si vítězem se stává a teď to chci vidět. Yes, je to tam hoši, je to tam. Točil jsem třetí. Takže tu je 2-2. Kámo, dneska nám to jde, mám z toho dneska radost. Tak, Luigi si a teď dáme rozhodující, kdo sko, co ty na to? Dobře, tačku, 1-1, ale připrav se, šetřit to nebudu. Kreslený, my máme prostě něco udělat kreslený, jo, tak jo. Tak, a teďka mi napište do komentářů, jestli poznáte, co kreslím, jo. Já nevím, jestli se mi to povede. Zkusíme, tak. To si myslím, že je nějak tak. To, jo. Já jsem už nejlepší malíř, teda co? No to uvidíme, tačko, máš se na to těšit. To co? Teďka tě šetřit totiž nebudu. Jaj, dobře, tady dáme ruku, tady bude nějak cca tělo, tady dáme červenou barvu, už asi to tady teďka jako rýsuju, chápete, ne? Takhle, tady budou prostě kraťásky, někteří z vás úplně jako profíci si myslím, že by tohle už jako poznali, jo? Tak, dobrý. Tati, co to jako kreslíš? No přece něco kreslenýho kreslím, víš, smrde. Já doufám, že to jako poznáte, jo, ale já fakt se kámo snažím, tohle je těžký. No, mě to docela náhodou jde. Easy peasy, tady dáme nos, teď to určitě už poznáváte, co? Ne? Tak já nevím, co mám dělat ještě. Přidáme oči a podle očí už to musíte poznat. Tady je jedné oči. Jako to mi řekněte, že nepoznáváte. Tady jedna noha. Tačko, to uvidíš, co kreslím já, ty jo. To máš čubrnět. Hele, nevím, já tady fakt kreslím jako perfektní věc. Za tohle musím být první, protože se mi to docela povedlo. Ještě pusu jsem zapomněl. Ježišmarja. Tak, tady prostě budou nohy takto. Hlavně pusu. No já to mám, oši. Tačko, jsem to
osobnosti. Wow, hoši, to je Shrek? Jako dobrý, já dávám 2 body. To nevím, co je, kámo. Wow, cože, kámo? No tak to jako sorry, jo, ale to dáváme, já dávám asi 4 body. Jo, tohle je dobrý. To je ta kachna, že jo, teda ten ptáček, jak honí ten, já nevím, jak se to jmenuje teďka, jo, ale honí ho ten kocour. A tohle je moje. Já jsem se snažil, jo, teď to je Mickey Mouse. Tačko, já jsem takový krásný Mickey Mouse, teď se spolu koukáme na tu pohádku. Ty jsi mě prozradil, smrade. Co to je? Kámo, kočka. Dobrý, tak dáme jeden. No, tačko, tohle je moje. Ty jsi snažil, kamaráde, hledám ti 2 body za to, že jsi snažil, ale asi to moc nedokreslil, co? No, jak jsem to nestihl. Po mně, co to je, ježišmarja, se toho bojím, dám jednu hvězdu, protože to je děsivý. No, ale nevím, jestli to vyhráš, má to vyhrání asi to kuřátko. Jestli, že to vyhrálo to kuře. No, co? Proč to vyhrál ten Šrekos? A já jsem vítěz, kámo. Kolika ty Luděs? Já jsem předposlední, já jsem to nestihl. Tak vidíš, kdo je vítěz. Ach jo, fanoušci, když tady dáte 1000 lajků, tak si s taťkou dáme odvetu, protože já umím líp kreslit. No dobře, smrade, dejte tam ty lajky.